připravený. Já jenom potřebuji ještě 3 lidi k tomu. Potřebuji 3 lidi k tomu. My jsme řekli, že dáme drink. Teď se šanci toto. A boty máme, takže to nevíš. To bude jakoby rychlej. Chcete začít hrát? Tak poslední výzva. Na další hrát. Drinka hrát, jo? Wow! Ale tak to je už poslední toho. Takže máme extra hodně. Takže teď ještě jako naraz, tak pak ještě Takže vy to hrajete, tak já vám to jdu natypovat, jo? Aby vám to přispěje. Tak boty potřebujete. Mám nějakou... Byla to akademická diskuze, ale měl byste 120.